Dobrý den, je tady neděle a týden živě. Budeme se dnes bavit o TrueCryptu, o print screenování vašich ploch a systémů, také o nějakých hračkách moderních a i historických a nechám promluvit i Jakuba Čížka. Ano, jdeme na to. No a začneme tou hlavní událostí, myslím si, že vzbudila největší rozruch z minulého týdne, kterou je TrueCrypt. Co se stalo? No, ty to víš, ty jsi psal ten článek, čili já budu jenom tak bloudit. Navštívil jsem stránky TrueCryptu, ale jenom mě to přesměrovalo na nějakou další stránku, kde mě bylo řečeno, že TrueCrypt prý skončil a že prý raději mám použít BitLocker, čili komerční šifrovací nástroj od Microsoftu. Ano, kdo by snad nevěděl, TrueCrypt je šifrovací program, nástroj pro šifrování disku, je velice populární, je to open sourceový projekt, kde nejsou známí jeho autoři, ti původní. A takže je to takový oblíbený nástroj, který má takovou, jako řekněme, punc nezávislosti a v podstatě jistoty. A v podstatě i standardu v té komunitě, poněvadž on umí jaksi všechno. Jo? Že zatímco ten BitLocker se orientuje spíš na to šifrování vašeho disku v počítači, tak TrueCryptem můžete si vytvořit virtuální diskový oddíl, který se bude zcela šifrovat. Můžete s ním šifrovat jednotlivé soubory a tak dále a tak dále. Čili je to super. No a z hlediska bezpečnosti, tak právě, že je to ten open source s trošku záhadnými kořeny, co se týče těch původních jako vývojářů nebo těch vývojářů, kteří zatím stojí, tak teď se rozběhl audit někdy na podzim, že dobrovolníci v podstatě dávali do sbírky peníze, myslím, že se vybralo $60,000 a probíhá podrobný audit tohoto programu a teď už vyšly první výsledky, zjistilo se, že je to bezpečný program, že tam nejsou žádný zadní vrátka nebo podobné bezpečnostní díry a audit pokračuje dál. O to větší záhadou bylo čtvrteční oznámení, že tedy TrueCrypt končí. Ano. Takže o tom, proč se tak stalo, možná už víme něco víc teďka, že jo? My točíme ve čtvrtek, čili my jsme asi dělali příliš chytré, kdybychom zde spekulovali. Těch teorií je samozřejmě v každém případě mnoho. Ano, a tím se teď zabývat nebudeme. Budeme se zabývat třeba tou popularitou TrueCryptu jako takového. Proč je tak populární? Tak to jsme tady nastínili, že je oblíbený, že je multiplatformní, čili je všude dostupný a tak dále. Ale já bych šel ještě jako víc do hloubky. Položil bych si otázku, k čemu je vlastně to šifrování samotný pro běžného smrtelníka, že? Ano, proč vůbec se šifrují tady tyhle ty data nebo celý disk a oddíly na disku a podobně? Co tam je za taková data, že ty lidi to tak masivně používají a zajímají se o ten TrueCrypt a podobně? Ano, ano. Vypovídá tomu i čtenost toho čtvrtečního článku, že opravdu to je nejenom pro pár geeků, kteří teda si šifrují, ale že to bude asi opravdu docela rozšířená věc. Šifruješ? No já právě nešifruji, poněvadž tak si nemám tu potřebu, nebo nemám asi tak podstatná data na tom počítači, které bych měl potřebu šifrovat. Jo? Já mám taky jako třeba fotografie z foťáku, proč bych je měl šifrovat, že? Podobně to vidím, podobně a nešifruju. Ptali jsme se tady ve firmě a myslím, že akorát Marek Lutonský řekl, že si šifruje data, která posílá na cloudová úložiště. Ano, ano. Jo, takže tam má nějaký něco, nevím. Já třeba sám si třeba naskenuju smlouvy do zálohy, třeba co máme v baráku, nebo i nějaký nájem pojistky a podobně, což už by se dalo považovat za nějaká citlivá data. Ano. Ale stejně nemám nějak potřebu je šifrovat. No já, dobře, dejme to, že si oskenuji nějaké tedy smlouvy, ty uložím na nějaké tedy to úložiště tady od nějakého toho většího poskytovatele. Tak kdo by o tu smlouvu měl zájem? Leda nějaký Čech, nějaký můj nepřítel. Jak ten se k tomu dostane? Ano, možná se nechá zaměstnat u Google, stane se nějakým viceprezidentem a pak se k těm datům dostane. Nicméně je to tak málo pravděpodobné, že spíš spoléhám v to, že prostě to není třeba. To už se dostáváš do cloudu, tady je spíš pravděpodobnější, že se ti tam někdo jako vloupá, ukradne ti počítač, disk, a na něj máš nezašifrovaný data, takže získá nějaký další informace o tobě. Takže tam jako teoretická nějaká možnost je, nicméně pokud teda se ke mně někdo vloupá, tak ty stejný smlouvy najde v tom Shannonu hned vedle počítače. Takže jako pořád taky nenalézám ten důvod, proč bych měl šifrovat. Ano, lidé říkají citlivé informace. Ano. Mohu samozřejmě vytvořit textový soubor, do kterého uložím číslo své karty platební a všechny hesla
a ten texták uložím na nějaký to úložiště, tak pak bych to asi zašifroval. Ale bohužel já na úložiště takový soubor neukládám. Ano, a nemám jaksi důvod, proč bych ho tam měl ukládat. Ano, takže... Já jsem pátral třeba v diskuzi, k čemu jako čtenáři používají šifrovat, tak jakože taky obava z nějakého v podstatě obecného takového šmírování a podobně, tak ta jedna, spíše to takových jako psychické placebo, jako, ale to je jedno. Ale co teda bylo zmiňováno, tak to, že tam můžeš mít třeba nějaký obsah, který pak nelegálně sdílíš, anebo když někam cestuješ, tak tam můžeš mít nějaký hromady filmů a podobně a můžou tě teoreticky na celnici vyhmátnout, jo, vzít si notebook a říct, hele, ty tam máš nějaký nelegální softwary a všecko, tak teďka tě to zabavíme. A když to budeš mít celý zašifrovaný ten disk, tak v podstatě na tebe nemůžou, jo, ano. Tak to tam tak hrdí. Na druhou stranu, když bude celý disk zašifrovaný a to třeba se už pak aj týká třeba toho bydlokru, tak nejsem si jistý, jak funguje ta legislativa v těch všech dílčích zemích, ale víme, jak to funguje ve Spojených státech, při nejmenším ve Spojených státech, tak tam pak, když byste měli zašifrovaný disk a jaksi FBI by se do něj chtěla podívat, měla by prostě nějaký jaksi důkazy, že... Nebo důvodné podezření, přesně tak. Ale musí tam mít nějaký důkaz. Jistě. Tak si prostě to heslo od vás vyžádá, nebo vám prostě dá příkazem, abyste ty data dešifrovali a pak, když je nedešifrujete, tak skončíte ve vězení. Psali jsme o jednom případu, byla to jistá žena ze Spojených států pár let nazpět, která to heslo odmítla vydat, poněvadž se na něj prý nespomněla, poněvadž ho prý zapomněla. No tak soudce nařídil vazbu a v té vazbě ta žena měla zůstat tak dlouho, dokud tedy to heslo neodhalí, nebo respektive dokud nezpřístupní data k tomu disku. Takže vidíte, že to není tak jednoduché. Není to tak jednoduché, ono to v podstatě se dá z toho pravního hlediska připodobnit k domovní prohlídce, kde to je taky vaše soukromí pod vaším zámkem, ano. Nicméně, když už teda jako jsou nějaké důkazy proti vám, tak musíte odemčít. No. Tak je to sporné a spíš otázka na právníka. Dalším použitím TrueCryptu a podobných věcí je třeba jako třeba maskování toho, že máš na disku nějaký lehtivý obsah a porno a podobně, že to tam jako zmiňují konkrétně, tak jsem si říkal, taky zvláštní, jako nevím, jako bych asi volil zrovna, když už bych se jako, snažil něco maskovat. Možná jako... jsou to uživatelé velmi starých verzí Windows, kde jaksi ty účty a data na těch účtech nebyly tak chráněné, ale opravdu dnes, v roce 2014, se souborovým systémem NTFS a systémy jako Windows 7, Windows 8. Opravdu, pokud si založíte svůj vlastní účet v tom Windows, tak k tím datům se nikdo nedostane core a pak, když je budete šifrovat, poněvadž i přímo ten NTFS umí šifrovat data. No, takže a v podstatě tam potom už jako dochází ty důvody, jo? Takže jestli máte nějaké další důvody, proč vlastně šifrujete si ta svá data, tak nám je sdělte do diskuze pod tímto videem, budeme velice zvědaví. Ano. Ano, ale není to nějaký jako náš odpor vůči tomu TrueCryptu, je to velmi zajímavý programek, umí toho mnoho, taky jsme o něm psali recenzi. Ale já to prostě beru tak, že za to šifrování pak člověk zaplatí příliš vysokou daň, poněvadž samozřejmě je to další vrstva, se kterou musí ten procesor pracovat. To znamená, když bude zapisovat, tak nezapisuje přímo na disk, ale mezi tím ještě nějaká ta mezivrstva, která to šifruje. A prostě je to další časová režie. No a časová, no prostě to bere výkon. Takže bere to znamená... výkon, ale hlavně prostě když budete kopírovat data, když kopírujete data z nešifrovaného do šifrovaného oddílu, no tak ty přenosy pak nebudou opravdu 50 mega za sekundu. Ano, zdržuje to, žere to výkon, na notebooku kratší výdrž. Prostě to je tak, je to vyšší zátěž. Ale pokud si dokážete ospravedlnit tady toto, tak proč ne, že? Něco samozřejmě jiného úplně, to je firemní sféra, kde se na šifrování pohlíží trošičku jinak. Tam samozřejmě jde, tam už se dají najít ty citlivá data, nicméně tam zase jsou, bych řekl, jako firemní řešení a podobně. Přesně tak. A nějaká firemní politika toho, jak se z daty nakládá, jak se ochraňují. Takže tomu teďka se nevěnujme. Zkrátka z privátních důvodů, jestli něco šifrujete a tak co a proč, to nás velice zajímá. No a my se zatím přesuneme na další tématko. No a tím dalším bude tento moderní stroj. Začneme tím moderním. Je to Acer Switch 10. Zástupce těch konvertibilních strojů, to znamená, že je to notebook i tablet v jednom a hned předvedu, jakým způsobem vezmu a odtrhnu. A všechno je to na magnetky, takže se to dává pěkně
a on oddělává rovněž pěkně. No a má to jednu zajímavou vlastnost, že když to takhle vyklopím, tak to udělá bác. Přetíží se točí, klávesnice je lehká. Ano, je lehoučka. No, je to samozřejmě dáno tím, že všechno je v těle tabletu, veškerý hardware, takže máme tam úsporný procesor Baytrail, tedy Intel Atom, a ten má tu krásnou vlastnost, že ho lze uchladit pasivně. Ano, žádný větráček. Není tam. A taky má pěknou vlastnost v tom, že vydrží až 7 hodin, tady ten dotrčálek už při testování naměřil, že necelých 7 hodin kancelářské práce při Wi-Fi. Paráda. No, potom to má docela pěkný displej, kvalitní, dotykový, že jo, to je jasný, je to celé tenké, a přestože je to plastové, tak šáhni, je to docela je to hezký a ty zádička jsou taky hezky vybroušený, pěkný. A klávesnice je k tomu taková lehoučka a právě tady dochází k tomu překlápění, nicméně myslím si, že je to pořád lepší, než když možná to dělal i Acer, ale každopádně nějaká konkurence, která právě z tohoto důvodu, aby se toto nedělo, tady udělá takové zarážky a potom to máš strašně moc kolmý ten úhel a když chceš dělat u stolu, tak prostě nemůžeš. Ano, ano. Takhle trošku, máš na tom stejně ruce a stejně se to nepřekládí. Ano, trošku bych se bál, jenom když půjdu někde ve vlaku, který se třepe, takže tam může hrozit, že to spadne z toho malého stolu. Tak ve vlaku bys to měl stejně na klíně a tam se ti obzvlášť hodí, když to můžeš takhle víc rozšířit. Jinak to tam můžeš nasadit třeba i v obráceně, to je taky dobrý, jo. A mít z toho takovýhle jakože prezentér, anebo to takhle celý sklapnout. Stabilnější tablet. A máš toho tlustý tablet s klávesnicí. To zařízení se fakt docela povedlo, vzhledem k ceně, která lehce převyšuje 10 000, tak je to fajn. Ale co to ještě má? Tak za příplatek teda je k tomu těžší základna, která má v sobě externí baterku, jestli se nepletu, ale každopádně i pevný disk, plotnový, 500 GB, ano, protože... Tady v té konfiguraci je teda... Tam je SSDčko 64. Ano, to mám také doma na tabletu, dá se s tím pracovat, samozřejmě pokud tam chcete mít desítky filmů, tak je to problém, ale mám doma 64 GB SSDčko v tabletu, mám tam stejný systém jako tady a myslím si, že pro moji práci mě zbývá tak 40 GB. No, prostě zajímavý stroj a podrobně bude v testu na Živě.cz. Lukáš Kupka se na to vrhne. A teď se podíváme na to, co jste nám posílali. Byly to screenshoty vaší plochy. Ano, jestli si pamatujete, minulý týden, na sklonku minulého týdne jsme ohlásili akci Zmáčkni print screen. A vy jste nám poslali tedy snímky plochy vašeho počítače, mobilu, tabletu na e-mail, na Facebook, na Twitter, na Google+. A sešlo se toho velmi mnoho. Já jsem čekal, že to budou možná desítky, že se na to vykašlete, ale jenom na mailu to bylo asi 200 screenshotů a na těch dalších sítích další stovka, možná dvě. Je tam toho opravdu moc. Ano. No, vedlo nás to k tomu, že z původní idei, že to bude jenom taková akce pro povolení, bude nakonec analytický článek, kde to nějak rozebereme v podstatě to, jak se ta plocha dnes využívá, protože ano, třeba podle mého názoru je to docela už přežitek a nemám pro to uplatnit. Na to lze použít z mnoha jako úhlu pohledu. My jsme samozřejmě budeme hodnotit, jak vůbec to, jaký tapety používat, jestli používáte tapety. Kolik tam bylo ženských? Kolik tam je ženských, to ti hned řeknu. Žen z těch, já jsem si vytvořil takový vzorek 156 souborů, takže ano, nepracoval jsem úplně se všemi, poněvadž pak už se opakují ty témata, tak zase abych vybral opravdu ty nejzajímavější. No. Tak z těch 156 to bylo pouze, prosím, 13 žen. To není možné. Takže taková ta představa, že všichni tam mají nějakou nátou ženskou. Ne. A jenom 4 auta. Jo, 4 auta. Já tam mám les, máš tam les, kolik? Příroda tam byla mnohokrát, pak tam byl jeden Arnold Schwarzenegger černobílej. A samozřejmě zvířata. Jo. Ale ženy pouze tedy 13. No, ale dá se z toho vyčíst mnoho dalších údajů, například pominuli tedy tu tapetu, tak třeba jak vůbec ta plocha vypadá, používáte ikony na ploše nebo ne. No, máte je seřazený jako v Windows vždycky, anebo nějak organizovaně rozmístěný, nebo je to prostě totální guláš. Všechny tyto archetypy chování se tam vyskytují v tom souboru těch 150 snímků. To fakt ještě někdo používá jako na ikony. Já si pamatuju právě jako ty typické, jako když to tak začínalo, že jo, z Windows 95, jako jak to tam každý teda odkládoval ty ikonky, tak jako jo, byl takový výchozí startovací bod. Čtenáři posílali občas k tomu různé jako připomínky a většina takhle. Samozřejmě uživatelé OS desítky, to je čistá plocha, jenom krásný obrázek, tam většinou byly ty ženy.
Linux většinou taky, když tam to záleží na distribuci, takže když to bylo Ubuntu, tak samozřejmě tam ta plocha byla většinou také prázdná. U Windows se to dá rozdělit na, opět na dva tábory. Domácí uživatelé, kteří tam měli spíše méně ikonek, a pak ti pracovní uživatelé, kteří tam právě měli hodně těch ikonek a prý zrovna podle toho na jakém projektu dělají. Aha. Jo, oni mají prostě ty dokumenty toho projektu vysázeny na ploše, takže tam byly textové dokumenty z Wordu a tak dále, grafika, všechno. A všechno to byl takový koláč. Jo, a někde to bylo organizované do domečků, někde používali Fences, si myslím, jo, taky ty krásné skupinky. Říkal, no a někteří to měli prostě totálně, leda byly rozhozený a ten systém v tom vidí jenom oni. Aha. No, co se týče nějakých základních prvků systému, jako je třeba hlavní lištana, která je v podstatě mým takovým středobodem celého systému, kde mám teda ty nejpoužívanější programy, tak na tom jsou lidi jak používají hlavní lištanu? No tak jako ono se říká, že Windows vypadá všude stejně a není to tak úplně pravda. Opět vyskytly se tady v těch snímcích v podstatě všechny možné pozice lišty. Jo, samozřejmě převládala ta základní pozice dole, ale byla třeba výrazně jako zvýšená, protože tam měly dva řádky těch ikon. Byla i nahoře, jako nějakého jablíčka. No, jablíčka je dole dok a tam je vlastně jenom jo, jakože prostě hodiny měly nahoře jako jasně. Na jablcích nebo na Linuxu. Ano. A pak samozřejmě na stranách u těch širokouhlých monitorů a opět třeba úplně roztažená, že to bylo široký asi 100 pixelů tady, takže už to nevládní lišta, jako spíš nějaký panel. Po těch stranách jo, potom jak ovládají Windows 8? Asi. Tohle byly většinou sedmičky. U Windows 8 bylo zase zajímavý sledovat, poněvadž jsem požádal lidi, pak když mají osmičky a používají Metro, ať posílali tedy i snímky Metro, pak když chtějí. A opravdu posílali opět z komentáři, že někteří jako plochu vůbec nepoužívám, používám pouze Metro. A na druhou stranu mám tam Metro, ale prakticky ho nepoužívám a podle toho snímku to šlo poznat, poněvadž to byly taky ty ikony, které znám v podstatě od instalace. Jo. No, já jsem původně jaký posílal, nebo někde na sociální sítě jsem dával asi po půl roce používání Windows 8, jak jsem si teda zvykl, měl jsem tam jednu tu ikonu vstupu do té plochy. Jako. Ano, ano, tak jeden se tam nechal inspirovat, poněvadž to měl taky, taky tak. Měl. No a teďka už se mi to postupně plní, už se tam dají najít nějaké věci, ale říkám si, že ta plocha je jinak třeba v mém případě naprosto nevyužité. Je to věc, kterou vidím tak jako jednou, dvakrát denně a jako odkladiště něčeho, no tak jako no tak co se dá použít jakákoliv jiná složka, nebo jako nemá tu potřebu. A co se týče spouštění třeba právě různých programů, že bych je tam měl vyskládané, tak to ne, to mám všechno v hlavní liště a co se třeba tam nevejde, tak nějaký specialitky jsou v tom Metru, ale hlavně Vin a píšu. Jo, to je základ. Jasně, jasně. Ono tak se to možná... Máš to ano. Podobně? Já to mám podobně, mám na ploše jenom koš, ale na druhou stranu chápu, že třeba kdybych si pracoval na nějakým jednom konkrétním projektu, tak si možná nějaký ty klíčové věci taky vyhážu na plochu. Jo, že třeba v tom to vin a hledání psaním, když si mě vysloveně doplňují výsledky tedy v panelku vpravo, jako je dobrý, ale musíš přesně vědět, co hledáš. Jo? Že ještě to vyhledávání Windows není tak daleko, jako třeba v internetových vyhledávačích, kde něco napíšete a ono to nenajde jenom přesnou zhodu, ale i ty pravděpodobné zhody. Jo? To znamená, když hledáte něco ve Windows, tak je to sice super ten fulltextový vyhledávač, ale musíte přesně znát ten název toho programu nebo aspoň část názvu toho programu. Jo, no, tam nějaká ta inteligence chybí, ale nicméně ona přijde Cortana třeba a všechny nás to potom naučí. To asi nepřijde do češtiny, no ale... Člověče, teď je zajímavost a trošku odbočka. Ano. Narazil jsem minulý týden na takový web Microsoftu, kde sbírá nápady od lidí, co by měla se Cortana naučit. Ano. Je to takový komunitní webík, lidi tam fakt můžou přidat nápad, ostatní o tom hlasují a pak se ty nápady řadí podle počtu hlasů, které dostali. Člověče, na nějakém 12. pozici přidejte češtinu do Cortany. To je milé, ale já si vždycky vzpomenu na hlasové ovládání Windows, což je funkce, kterou sice Microsoft neustále zlepšuje, je pravda, že v osmičkách je třeba na vysoké úrovni, ale v těch Windowsech už je taky mnoho let, jo? Ano, a češtinu to vůbec neumí. Ano, no, ale zase jako, že ta česká komunita mě překvapila tou svojí silou, že v podstatě tam bylo fakt několik, to už bylo v řádech tisíců těch hlasů, jo, kteří to fakt hlasovali a chtěli to jako češtinu. A Microsoft sliboval, že jako ty nejzajímavější nápady teda realizuje, ano. A že všechny
si přečte minimálně. Ano. Takže teďka tam uvidí, že tady v Česku je taková silnější komunita. Samozřejmě věřím tomu, že budeme optimisti. Cortana jednou bude rozumět česky, ale ne po té angličtině, ale až po té španělštině, němčině, francouzštině a asi dalších 30 jazycích. Ano. Je to jasný, ale jenom to uvědomění nebo to, že se teďka Microsoftu jako řekl, hele, je tady nějaký Česko, jo, bacha na to, jsme docela, chceme Cortanu. Jako polechtá to ego. Jako, hele, nebo jak to ono říct. Nakonec vždycky velikost trhu je strašně relativní. Náš trh by mohl být obrovský, ale musel by tady to taky někdo jaksi kupovat. Takže pak, když budou lidi kupovat Office, Windows a další věci, tak si Microsoft řekl, hele, tam ten trh je jako bonitní, tak tam se asi vyplatí pro ně něco vyvíjet. Že? No, pro trhy, kde se prodá 1000 Windows ročně, no, nemáme tady ani český Bing, tak se to prostě nevyplatí, protože to tady prostě zatím nefrčí. No. Určitě. No nic, dáme si poslední odbočku, nebo odbočku poslední téma, a to bude historické okénko. Tak já tady udělám místo. Ano, já udělám taky místo. Dám to tady takhle bokem. Budeme potřebovat hodně místa asi, že? No, co toto je za stroj? No, prozraď to. No, jestli dobře čtete, a vy to pak uvidíte i na velkém, jak se to jmenuje? Elektrický siloměr Ursus. Ursus, prosím vás. Takhle vypadal vrchol průmyslového designu někdy ve 20. 30. letech minulého století. Západka. Otevřeme západku. No, já se ještě tady podívám, já tady vidím návod, aby jsme hnedka mohli tohle. Vhoďte do automatu 50 haléř. Tak ten se hází tady, prosím, otvorem. Tady, tam je do druhé strany. Sečkejte, až dopadne, stáhněte dřevěnou rukověď. Tady je dolů. Taková speciální rukověď, ona už je hodně zaražená. Pustíte ji zpět, položte jednu ruku na levou kovovou kouli, druhou na přední a touto pohybujte doleva a doprava. Ne, odleva doprava. Ručička číselníku označuje stav vaší síly tělesné a nervové. Jinými slovy, jakmile bude David stočit klikou, tak do něho půjde elektrický proud. Ale prej je to zdraví a nervové osvěžení. Ano, je to nervové osvěžení. Pak když jste viděli postřižiny, jak tam měli taky ty různé hračky, tak to je zhruba ze stejného období. To je strašné. No každopádně to není jenom hračka, ona je samozřejmě funkční. A vy to přinejmenším uslyšíte. Já tě tady poprosím... Já bych řekl, že tento plastový adaptér nepochází z té doby. Ono to má jistý tuning, ale aby to bylo funkční. Každopádně ta základní elektronika uvnitř je původní. Ano. A už se nám chytnul. Slyšíte? Takhle zní elektrický proud. Není to milé? Ne, to je nějaká ta cívečka. Ano, cívečka, samozřejmě to je, nám tam začíná vibrovat cívečka. No a teď už prostě... Teď už je to v okamžiku, kdy se toho trošku bojím dotknout. Teď už jen ono trošku probíjí. Není to žádný maso na té polovině toho výkonu. To štípe asi jako elektrický ohradník na krávy, na prasata a podobně. Na tu stovku mám pocit, že to u nás z rodiny dal málo kdo, poněvadž to už opravdu vám brní ruce a pak nemůžete půl hodiny psát. Každopádně tímto se tedy bavili návštěvníci hospod v dobách, kdy tam nebyly žádné automaty. Aha. Prostě si dali dvě pivo a šli na 50. zkusit, kdo je silnější. Jo, no, dneska si vytáhneš ten mobil, že jo? Ano, hodíš ano, na face jakou tu fotku, ale a podobně. Ačkoliv je to taková legrace, tak zároveň je to opět doklad toho, jak vůbec vypadaly ta elektrická zařízení před nějakými 60-70 lety, jo? No počkej, co tak tohle to už kolik? 100 let skoro, ne? Nebo ne? Tak 90. Nemáš tady nějaký výroby? Uvám si, že ne, ale tak je to prostě první republika. A je to, no ale v podstatě ano, tak je to pár desítek let a jak jsme se pohnuli, že jo, tady? Docela jsme se pohnuli konstrukčně, no, takhle jako tady srovnáme vedle sebe. Tak, že jo? Čili já se těším, jako až naše pravnoučata přijdou tady s tím Acerem. Jo, podívej se, co jsem našel na chalupě pod prachem. Tím oni se tehdy bavili, jo? Vidíš to? A je to neuvěřitelné, jak to jde hrozně rychle dopředu a taky jsem zvědav, co bude za dalších 50-60 let.
Tak teď minulý týden třeba Google představil to auto, které nemá ani volant, ani brzdy, nic. V podstatě do něj člověk jenom sedne a ono se samo rozjede. Ano. Samo a přestože to je prototyp, který se na silnici... Já to asi vypnu. Ano, který se na silnice dostane kdo ví kdy, poněvadž na něj ani není vlastně licence. Ano. Dneska se dělá licence na ty bezpilotní vozy, ale který mají normálně volant a můžeš ho normálně řídit. Ale toto je ještě vlastně ta další generace vozů. Ale já věřím tomu, že za těch 90 let si budou možná říkat, je, podívej se. Oni řídili volantem. Oni řídili volantem. A takhle vypadalo to první auto bez toho volantu. Oni se najednou ty vize z těch sci-fi filmů najednou stávají tak nějak jako reálný, že opravdu takové auto je. Nicméně nějaký ovládací prvek tam je, prej tam jedno stop tlačítko. Ano, ale já si furt představuji tu silnici, kde se stane problém, ty zmeště stop tlačítko a zablokuješ. Všechno se zastaví, než přijde nějaký ten jeřáb, který tě takhle dá bokem. Tak tam bude třeba i nějaký start tlačítko. No nějaký jako joystick se... nebo konzole pro Xbox, abys mohl jako vyjet aspoň jako nějak do boku. Ale možná je to autíčko jak lehký, že ho prostě vytlačíš. A připojíš k tomu gamepad a vejdeš. Ne, tak mobil samozřejmě, že jo, to přes Bluetooth. No. Ale potom jako tam je víc těch technologií, že jo, neděláte jenom Google, když zase Google mě se mě připomněl svým počítačem v kontaktní čočce a takhle. Ano. Prostě ty zítřky. Ano, ty zítřky, takže závěďte svým vnoučatům, poněvadž budou žít v úžasné době. Přesně tak. No. A s tímto bychom se už asi mohli rozloučit, jo? Ano, my si jdeme přeměřovat sílu a ahoj za týden. Mějte se hezky.